Ahoj, jsem mamka Míši. Teď jsme s Míškou momentálně v lázních na 28 dní, ale už se nám to krátí a již brzy už budeme doma. Už se na to strašně moc těšíme. Proč vlastně zakládám tohle video? Chtěla bych vám něco povědět o naší Míši, která se narodila s rozštěpem patra. V roce vlastně proběhla operace. Po té operaci se vlastně musela znovu učit jíst a pít, ale zvládla to úplně suprově. Akorát, že bohužel Myška nechodí, je na vozíčku a jelikož bude mít 8 let, tak teprve v 5 letech se zjistila vlastně diagnóza, že vlastně Myška má ultravzácný genetický syndrom, který je teprve vlastně ve výzkumu, jmenuje se Weaver-Wolf syndrom a je to spojený vlastně s dětskou mozkovou obrnou. Takže to znamená vlastně, že má opožděný psychomotorický vývoj a růstovou retardaci. Ale jinak je to usměvavá holčička. A sbírku jsme vlastně založili na Doniu pro Myšku, protože Myška, jak nám roste, tak sbírka je vlastně na rehabilitace a Myška potřebuje vlastně hlavně prostornější auto, do kterého už se krásně vejde a do kterého se vejdou všechny její rehabilitační pomůcky a hlavně vozík, aby se Míša mohla bez problémů dopravovat tam, kam potřebuje, pro které ostatní děti je to samozřejmostí, ale Myška si svůj každý den musí tvrdě vybojovat. Proto jsme založili sbírku na Doniu a tímto bychom vás chtěli vlastně poprosit, zda byste byli velice hodní a ochotní příběh buď sdílet, a nebo vlastně podpořit, aby Myška vlastně mohla mít splněný sen. A byla by spokojená a mohla mít plnohodnotnější zase život. A tímto vám strašně všem moc děkujeme. Opatrujte se a ještě jednou s Myškou strašně moc děkujeme. Mějte se hezky. Řekni Míšo čau. Čau.